Pavle, po dlouhé době porážíme Táborsko. Jednoduchá otázka, jak bys to utkání zhodnotil? Spravedlivý vítězství. No, akorát je škoda, že jsme nedokázali dřív jít do nějakého dvoubrankového nebo tříbrankového vedení, protože my jsme si to určitě zasloužili a takhle jsme se museli klepat do poslední minuty, do poslední vteřiny, kdy vlastně oni měli jednu, dvě standardky. A někdy je fotbal tak krutej, že to tam z té standardky klidně mohlo spadnout a bylo zbytečně, bychom opět ztratili body, ale já myslím, že jsme všichni ohromně rádi za to jednobrankové vítězství. Táborsko ovšem za celý zápas nemělo pořádnou šanci, byli jsme jasně lepší. Kde hledat důvody toho našeho přesvědčivého výkonu? Tak já myslím, že to bylo jenom o přístupu a o hlavě. No. Myslím, že jasně bylo vidět, že my jsme dneska si chtěli víc a chtěli jsme prostě zakončit tu podzimní část vítězstvím, co se nám povedlo a navíc jsme ještě k tomu přidali, si myslím, kvalitu hry a jak jsem říkal, no, jenom je škoda, že jsme se ještě neměnili nějakou tu branku navíc. I ty si tam měl v druhém poločase šanci po rohovém kopu, už to skoro vypadalo, že to jde do brány a na poslední chvíli vlastně brankář Tomatovi škrábl. Jak jsi viděl tu situaci? No, tak Šváňa výborně kopil ten roh, já jsem si na to prostě naskočil. Ne úplně čistě jsem to trefil, ale i tak si myslím, že zase tak špatně jsem to netrefil a vlastně ten balón se snášel do brány a už jsem ho viděl v bráně a ten brankář to myslím, že se tam skvěle vyšrouboval a ještě to vytáhl na tyš nebo na břevnu, ale takže na jednu stránku mě to mrzí, na druhou stranu jediné, co se počítá, je vítězství týmu a to je to nejdůležitější. Po podzimu jsme na čtvrté pozici, přizvíme na ní, jaký z toho máš pocit, nebo panuje spokojenost, převládá naopak třeba zklamání z některých těch utkání? Tak já si myslím, že došlo k velké obměně kádru tady vlastně v létě, takže si myslím, že jsme se chvíli na začátku hledali, tomu to si postupně sedlo. Takže jsme ve hře, pohybujeme se na špici, což jsme si tak nějak představovali. Jsme určitě zklamaný z některých domácích zbytečných ztrát, jo, takže to je asi pro nás taky nějaký motiv, v čem se zlepšit v té jarní části a pak uvidíme, no. Pak se to sečte po posledním kole a uvidíme, kde skončíme. Díky moc a gratulujeme. Jo, děkuju taky. Mějte se.